Chtěl komentovat zase jiné vyjádření, které dnes zaznělo. Zaregistroval jsem vystoupení prezidenta Václava Klause, který se vyjádřil, že ústavní soud se pohybuje mimo ústavu a že do toho politikům nemá co mluvit. Tak mi dovolte, abych připomněl jenom to, že ústavní soud mimo jiné rozhodl o tom, že skutečně, jak říkal Bohuslav Sobotka, stát se nemá chovat jako bandita. A pokud občanům náleží podpora od státu za rok 2010, tak není možné, aby my zpětně, pokud dodrželi všechny zákonné podmínky, aby zpětně stát tuto podporu vzal. Chtěl bych připomenout, že princip retroaktivity nebo zákaz retroaktivity je něco, co tu platí od času římského práva. Pokud ústavní soud tedy takto rozhodl, tak rozhoduje v duchu dávné staré tradice, která doufám, že platí v civilizované České republice. A naopak vyjádření prezidenta Václava Klause mi připomíná to revoluční bolševické všechnu moc Sovětům a Radě lidových komisařů. A já bych chtěl připomenout prezidentovi, že tento způsob chápání politického systému měl revoluční důsledky nakonec ve úplném zrušení soukromého vlastnictví.